Pozor. Kar. Pojď vůlet. Pojď, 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 pojď! Pojď, Čapnýma, pojď, pojď, pojď! Pojď, metr ještě! Dobrý, pojď! Pojď, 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 zaběr, zaběr, pojď. A pojď, zaběr, zaběr, pořádně, máš to krátký, pojď. Pojď, 2 metry, pojď, pojď. Dobrý. Pojď, Amr. Pořádně to rozjeď, pojď. Dobrý, pojď. Pneumatika jenom jednou, pojď. Šup a jdeme, jdeme, o, pojď, pojď, pojď. Pojď motat, pojď. Pojď, zaber, zaber, pojď. Sáňa, pojď, pojď, rozjeď a pojď. Zaber, zaber, pojď. Půlka, pojď. 5, 4, zaber, 3, 2 metr, dobrý. Pojď do boxu. A pojď, zaber, zaber, zaber. Jeden zaber ještě, zaber. Pojď, přidej, přidej, pojď. Přidej ještě, pojď. Dobrý. Karabína. Karabína zajistit. Odjistit.